Inkontinence, nemoc, o které se ve slušné společnosti nemluví. Jenže se týká čím dál mladších lidí. Jsou jich tisíce. Jana u sebe inkontinenci zjistila v 19 letech. Přestala kvůli tomu chodit do společnosti. Byla nešťastná, zoufalá, psychicky na dně. Moderní léčba ji teď po 10 letech vrátila zpět do života. Beznaděj, strach, nevěděla jsem, co bude, jestli vůbec nějaká možnost léčby je nebo není, jak to bude dál. Takové pocity spojené s hanbou Jana zažívala ještě nedávno a o běžném životě svých vrstevníků si mohla leda tak nechat zdát. Vše kvůli velmi nepříjemnému problému. Když přišel nějaký průjem, tak já neměla šanci ho udržet. A dostávala ho kvůli Crohnově chorobě poměrně často, tak se radši zavírala doma. Já jsem se opravdu strašně bála chodit ven, nechtělo se mě nikam chodit, protože jsem si nedokázala představit, co by se všechno odehrávalo, kdyby přišla nějaká nehoda a nechtěla jsem se tomu vystavovat. Může to být pourazové poranění oblasti svěračů, popřípadě poporodní poranění, nebo jsou to stavy po různých operacích v oblasti konečníků, jak pro nezhoubné, tak pro zhoubné onemocnění. Po případě po ozařování. U Jany vše začalo cizím tělískem v oblasti konečníku, které se zanítilo. Pomohla jí až průlomová a poměrně krátká operace v hýždové oblasti. Spočívá v tom, že se stimulačně elektroda zavádí přes otvor v křížové kosti k nervovým zakončením, které vlastně zásobují oblast konečníku a svěračů. To je stimulátor, který potom stimuluje prostřednictvím té elektrody nervové zakončení, a to je pacientský ovladač, kterým si může volit intenzitu. Funguje vlastně stejně jako kardiostimulátor, jenom jinde. Tohle malé tělísko ale dokáže spoustě lidí pomoci od velmi nepříjemných situací. Jsem pouze pár hodin po operaci, ale snáším to velmi dobře, je mě dobře a doufám, že už se můj život obrátí k lepšímu, že už konečně budu moct začít fungovat jako normální člověk. Přesná čísla neexistují, ale v Česku trpí fekální inkontinencí možná až 20 000 pacientů a 1200 z nich by sakrální neuromodulace mohla pomoci. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.